U prvního videa a dneska jsem tady sama a já jsem Vaneska a její kanál se jmenuje Sandra 2A70. Jo, a tam natáčíme teď Mickeyho, to je nějaké super pohádky, kde jsou děti a jsou tam i pohádkové bytosti. Tady můžete vidět tuhle určitě pohádku, někdo znáte, Zootopolis. Město zvířat. To je zajtrapka, toho její. Jak to mám říct, to už nevím. A už nevím ovládat. Já promiňte. Z toho se omlouvám, teď musíme hledat toho blbýho Mickeyho. Kde jsi zase, Mickey? Strašně blbé. Už jsem tě viděla proletět, nebo to bylo dítě? Dítě. Kde jsi zase, Mickey? Musím. Já to ani sama nevím. Tady ho přímo máme, nějak se zbláznil. Ale v pořádku, teď jdem. Tady ho máme, toho myšáka uletěnýho. Zatím nic nám nepřišlo. Ty, co je tady? Hele, Mickey, měl by si taky něco prodloužívat. Takže s ním tady nemůžu chodit. Já se budu dívat ještě do hradu. Pomůže Mickeyho. 2, 3. Ty jsou patkové váže bytosti. Celko znáš. Woodyho. Jo, to znám. Proč? Toy Story. Ty, má tady výuzvonilku. Petr Pan. Tak to můžeš dočíst. Oh. Piráti. SRO. Monster High. Monster. Tady máme Valí. Dvocika. Havla. Tady máme. Ty, to určitě znáte, Sofie. První tam máme. Úžasňáková. Tak dál. Super. Ale to nemají to jméno. No, neznám. Pokud tady tu pohádku znáte, dejte like. Elza. O. To jsou ty kluci. Tu neznáme. Já to asi nikdy už... Jo, krásná zvíře. A to už je všechno. Takže lidi, tohle je všechno, co můžu získat. A tady máme takový... Na to nahoru. Máme ten hrad. Tady máme hrad začarovaný. Na začátku se to stalo. Ale nám přijíždí vlak. Ještě můžeš? Ještě můžu na tebe kliknout a ty proto dojedeš. Ale se něj tak děkuju. Super. Tak už odjel. Tak už odjel.
bylo super. A Goofy, tak jak se máš, Goofy? I'm Goofy. How about you? A ty? Ty zlej? Tebe nemůžu. A kde je Mickey? Děti, neviděli jste? Tady jsi, Mickey. Je touláku. Podívejme, tady máme cirkus. My tady máme cirkus. A je uzamčený. Portál. Super. Máme uzamčený portál. A kam vede vůbec? Ten zelený už jsem někde viděla. Ten zelený jsem už někde viděla. Ale nevidím ho. Teď. Zrovna. Ty jo, teď ho zrovna nevidím. Goofy. Už si tady vlaku. Tak už jsem nepřijel. To jako můžu sledovat, kam jede. Vážně ne. A doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, dejte like a